Podvečer vám všem, vítám vás na dnešní dlouho očekávané vernisáži. Celý minulý školní rok a začátkem tohoto roku jsme pracovali na několika projektech a dnešním dnem bychom vám je rádi představili. Hlavním cílem minulého roku a v podstatě i tohoto nebude téma ani žánr, ale zaměřili jsme se na každého žáka zvlášť. Proč to dělám? Možná to vypadá šíleně, ale já chci, aby začali myšlenkou. Aby pochopili správný fotografický proces, který začíná myšlenkou a končí zmáčknutím spouště. Aby žáci přemýšleli o tom, co fotí, proč to fotí a své fotografie plánovali. Já jsem Verča a letos jsem se zaměřila na focení stromů a jejich energie. Ahoj! Já jsem Sabina a baví mě práce s Photoshopem, protože tam tvořím věci, které se vyfotit nedají. Ahoj, já jsem Vicky a tenhle rok jsem se zaměřila na street photo. Baví mě na tom ty emoce lidí a zachytit je, když nic netuší. Proto se můj projekt jmenuje Street Art. Ahoj, já jsem Lucka. Líbí se mi zachytit krásu a emoce v lidech. Proto se moje kolekce jmenuje Glamour Black and White. Ahoj, já jsem Kristýna a moje kolekce se zaměřuje na detaily a barvu. Tudíž fotím makro s důrazem na výrazné kontrasty. Ahoj, já jsem Jirka a mám ráda detaily a zároveň jednoduchost. A proto se moje kolekce jmenuje V jednoduchosti je krása. Jmenuji se Honza a v mém projektu se zabývá světelnými efekty. Ahoj, já jsem Navča. Tuto kolekci jsem si vybrala, protože si dávám vysoký cíle, v kterých pak zkouším zachytit nejlepší světlo a stín. Ahoj, já jsem Áďa a moje kolekce se jmenuje Humans in Neverland. Kolekce obsahuje umělecké fotky lidí. Ahoj, já jsem Adéla a jako svoji kolekci jsem si vybrala umělecký portrét, protože se na fotkách snažím zachytit duše a pocity lidí. Ahoj, já jsem Matěj a fotím hračky, které mám rád a hrozně mě to baví. Ahoj, já jsem Klára a v mojí kolekci uvidíte vyjádření toho, jaká jsem a co mám ráda v podobě graficky zpracovaných fotografií. Ahoj, já jsem Ondra. Focení je radost, fotky zachovávají různé emoce, vzpomínky, situace, ale i šťastné nebo naopak smutné chvíle. Proto je dobře, že lidé fotí stále dál a dál. Ahoj, já jsem Honza a fotím přírodu a památky, protože na těch fotkách to vypadá hezky. Ahoj, já jsem Luzka. Zabývám se makrem v přírodě. Ahoj, já jsem Terka a fotografuju, protože mě to neskutečně baví a naplňuje a chtěla bych to dělat i do budoucna. Ahoj, jmenuji se Vašek a jako téma jsem si vybral hru světla a stínu. Ahoj, já jsem Markéta a do své tvorby bych chtěla zapojit přírodu, protože má své specifické kouzlo. Ahoj, já jsem Kačka a ve své kolekci bych se chtěla zaměřit na extravagantní fotky a dokumentární fotky. Jejich vlastní tvorby jsem do programu zařadila hned několik projektů. Jedním z nich jsou právě základy kompozice.
Můžete zde vidět fotografie s ovocem či zeleninou. Toto byl projekt cílený právě na kompozici, aby žáci pochopili, jak vzniká, jak se tvoří a aby ji vnímali a sami si skládali ovoce či zeleninu do kompozic, které se jim líbí. Dalším projektem byla akce nazvaná Úsměv mé maminky. Šlo o to, motivovat žáky při vnímání zásad zábleskového osvětlení a samostatně na tomto osvětlení nafotit svoji rodinu. Zároveň s žáky neustále probírám, jak je důležité při focení lidí komunikovat. Uvolnit je, chválit je a tím docílit toho, aby dokázali zachytit nejen člověka, ale i duši. A doufala jsem, že s maminkami jim to půjde nejlépe. Průběžně jsme se minulý rok zabývali i grafikou, a to společnou tvorbou plakátů a fotografií v rámci práce pro naši školu. Propojit fotografii s grafikou je další důležitý krok pro případné uplatnění v oboru. Žáci se učili pracovat s programem Adobe Photoshop, vektorovými programy i programy na úpravu videa. Výsledek můžete vidět právě teď. A nyní bych vám chtěla představit náš největší projekt, který pohltil veškerý náš čas v minulém roce, a to byl projekt Louny očima teenagerů. Jednoho dne za mnou přišla paní Blanka Tomášková a zeptala se mě, zda bych chtěla vést mé žáky a studenty z ČUPAU v projektu, který je zaměřený právě na focení našeho města Louny. Zkusit se má všechno, a tak jsme se do toho pustili. Žáci se účastnili i víkendových kurzů, společně jsme hledali nové pohledy na město, zajímavé kompozice, dívali jsme se na Louny z výšky, prošli jsme je křížem, krážem, a tak na dnešní výstavě můžete vidět právě práce z individuálních projektů, ale hlavně zachycené právě naše město. Fotografie se také můžete prohlédnout v knize, která byla vydaná v srpnu tohoto roku, a křtina na loňském vábení. Více o tomto projektu vám řekne za chvíli právě paní Tomášková. Nejde o to jen věřit svým dětem, ale věřit v ně. Věřit ve schopnosti člověka je největší kompliment. Jaký mu můžeme složit? Kdykoliv vidíme, že se bijí za svůj úspěch. Obdivujme je bez ohledu na výsledek. Jestliže pochybí nebo neuspěje, buďme mu nablízko připraveni pomoci. Či poradit, pokud o to bude stát. Obyčejná a jednoduchá víra ve své dítě mu dokáže být přesvědčení, že může zvládnout i velké věci.
Kdykoliv rodiče či učitelé dávají dětem najevo, že jsou dostatečně dobré, aby své úkoly zvládly, v učení se výrazně zlepšují. Pro děti je nejdůležitější uvědomit si, že jsou schopni ovlivnit svůj úspěch. Nechvalte je za talent, ale za úsilí, které jejich talent rozvíjí.